Bez milk tea nedám ani ránu v Koreji, takže first thing first, jdu si ho objednat. A co vás možná překvapí, v Koreji ho prodávají v obřím kelímku. Fakt skoro tak velký, jako moje hlava. Vyrazili jsme směrem Dongdaemun, možná ji znáte díky Dongdaemun Design Plaza, je to ta krásná futuristická budova. No a my jsme tam zaměřili s jasným cílem, a to najít přívěšky na kabelky. Jestli vás taky chytla mánie hledání cute charms na kabelky, tak mě určitě chápete. Tohle byl doslova ráj přívěšku. I'm telling you, strávili jsme tam minimálně hodinu, než jsme našli to, co jsme chtěli. Další zastávka Kwanchan Market. A tady jsem poprvé ochutnala bibimbap se syrovým masem. Doslova tatarákový bibimbap. A víte co? Byl to fakt dobrý. To maso bylo strašně dobře okořeněné. Odpoledne jsme strávili v Songsu, což je tak strašně trendy čtvrť, plná pop-upů. Jsem se do tady toho místa zamilovala a stala se jedna z mých nejoblíbenějších čtvrtí vůbec. Procházeli jsme tady obchody až úplně do večera, kdy se už všechno začalo pomalu zavírat a pak jsme už jenom skočili na večeři. A do dalšího vlogu se mějte krásně. Bye!